Čím déle trvá ruská agrese na Ukrajině, tím větší mají ruští židé strach. Jakákoliv krize v Rusku z nás vždycky udělala cíl, říkají o zemi, která dala světu mimo jiné slovo pogrom. Irena Kalhousová, ředitelka Herzlova Centra izraelských studií na Univerzitě Karlově, je mým dnešním hostem. Vítejte, Ireno, dobrý den. Dobrý den. A hezký den z Plusu přeje taky Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak co se stalo, jak se změnilo postavení židů v Rusku v průběhu té ruské agrese? Tak určitě se změnilo, ale změnilo se, řekla bych, právě pod vlivem celkové té změny nálady v ruské společnosti, že opravdu já nechci idealizovat Rusko před válkou na Ukrajině, ale přeci jenom ta atmosféra je mnohem ostřejší a to, jak se režim ruský chová k těm, kteří nesouhlasí s tou agresí na Ukrajině, tak samozřejmě se to týká i židů. A když se k tomu ještě potom přidá ta mobilizace, tak je to něco, co na ruské židy dopadá. Takže já bych zatím nemluvila o cíleném antisemitismu, já bych nemluvila o tom, že by židé již byli označeni za nepřítele Ruska nebo za někoho, kdo opravdu cíleně například jaksi spochybňuje a oslabuje Rusko, ale samozřejmě v té zjistřené atmosféře prostě se to těch židů týká. Totiž proč se na to ptám, naše kolegyně Gita Zbavitelová psala o tom, že zahledla i v novinách seznamy židů ruských, kteří jsou považováni za nepřátele státu. A týkalo se to jenom židů. Možná jich našlo, bylo to v deníku Moskovský komsomolec. Takže proto se na to ptám, jestli tyhle veřejné útoky, tento typ mediálních útoků, je tam častější? Já si myslím, že bude častější, protože prostě je ruskou tradicí, že když se Rusko dostane do úzkých, tak prostě hledá toho vnitřního nepřítele. Konec konců to není jenom ruská tradice, ale v ruské tradici to prostě vždycky byli Židi. Někdy sami, někdy společně s jinými menšinami, ale samozřejmě Židé, ruští Židé mají strach a taková ta doba, která byla relativně klidná a ona opravdu byla, protože můžeme si myslet o Putinovi, co chceme, ale Putin vlastně nepodporoval antisemitismus. On sám opravdu pravděpodobně není antisemita, což je v ruské historii poměrně neobvyklé. Říká se, že naopak on má k židům hezký vztah, protože jeho učitelka němčiny byla židovka, jeho trenér juda byl žid, že on má prostě pozitivní vztah právě k židům a to přispívalo k té celkem normální atmosféře v Rusku. To jsem taky četla, že po Jelcinovi vlastně nástup Putina pro židy znamenal nějakou snahu o brzdění antisemitismu. A o to pikantnější je, že teď, když se Putinovi nedaří, takže stačí jenom, aby to přestal hlídat. A pak se to rozjede. Tak. Je to možné, my už jsme viděli například to prohlášení Lavrova, že kdy prostě během války, kdy prostě mluvil najednou o tom, že Hitler také měl židovské kořeny a už se to jakoby vrací do toho diskurzu těch ruských politiků. Jak daleko to půjde, já si netroufám odhadnout, ale pravdou je, že prostě židovská ruská komunita je velmi v pozoru a mnozí se rozhodli odejít. Když jste zmínila toho Lavrova s těmi jeho hláškami antisemitskými, tak mě maně napadá, dovedete si představit jakéhokoliv politika, notabene takhle vysoko postaveného, jako je Lavrov v západní Evropě nebo v Americe, že by vystoupil s těmito hláškami směrem k jakékoliv menšině? Ale já si to dovedu představit, jako Donald Trump se opravdu neženýroval a velmi často byl velmi osobní, například k ženám. Víme, jakým způsobem spochybňoval nebo zlehčoval americkou extrémní pravici. Mluvil, že po těch různých protestech, kde se střetla extrémní pravice prostě s oponenty, tak mluvil o tom, že byli dobří lidé na obou stranách. Takže do toho veřejného diskurzu prostě ten
extremistický jazyk prostě přibývá a vidíme to i v těch takzvaně tradičních demokratických zemích. Takže bohužel to je ta realita, ve které žijeme a myslím si, že opravdu jak si ti populističtí politici překračují určité hranice, které ještě nedávna byly docela tabu. Když jsem si to představovala, toho západního politika, tak pravda mě vypadl Donald Trump. Ale jinak jsem si to představit nedovedla. Pokud jde ještě o postavení Židů v tuhle chvíli, protože víme, že se řadu měsíců už diskutuje o tom, že se Putin chystá zastavit odchod ruských Židů směrem do Izraele. Už se mu to podařilo nebo ještě mají tedy volnou cestu? Tak myslím si, že on bude zřejmě řešit tu emigraci obecně, že zase možná nejde jenom konkrétně o Židy, i když Židé jsou pro něj skupina, která může chybět v té ruské ekonomice a v té ruské vědě například, protože jak už to tak bývá tradičně, prostě ti ruští Židé jsou hodně zastoupení právě v té střední třídě, v té takzvané inteligenci a prostě možná se Putin rozhodne, že je potřeba zastavit odchod Rusů a tedy ruských Židů. Zatím víme, že se jaksi Putin nebo ruský režim pokouší zabránit činnosti takzvané židovské agentury, což je instituce, která je napojená na izraelskou vládu a vlastně pomáhá Židům odejít do Izraele, vyřizují jim prostě papíry ohledně židovského původu. Ale ta pořád funguje. Pořád funguje, ale prostě je pod obrovským tlakem. Soud měl rozhodovat o jejím zavření, dvakrát už to bylo odloženo. Takže to je určitě jeden krok, ale jinak bych řekla, že zatím ne, že zatím opravdu se podaří nebo daří ruským Židům odcházet a právě například od vyhlášení mobilizace přišlo do Izraele více jak 6 000 ruských Židů. Jak jsou ruští Židé v Izraeli přijímáni? No a to je samozřejmě těžká otázka, nebo není to lehká otázka, protože mnozí si nestihli třeba vyřídit ty papíry dokazující jejich židovský původ a Izrael na to nebyl úplně připraven, takže vlastně mnoho z nich nemělo nebo nezískalo přístup do Izraela, byli dokonce vraceni přímo z letiště pryč. Izrael se snaží teď to nějak narychlo řešit a jedná se především o partnery nebo partnerky ruských Židů. Nejde o ty lidi, kteří ty papíry mají a není problém, ale prostě velmi často ti lidé přichází s rodinami, kteří prostě nejsou Židé a teďkon vlastně Izrael se rozhodl, ale je to opravdu úplně čerstvá informace, že vlastně i ti partneři mají možnost tedy v Izraeli zůstat a vyřídit si. To dřív nemohli? No, oni mohli, ale měli si to vyřídit doma, což samozřejmě mnozí nestihli. Takže vlastně přijíždějí do Izraele a nemají jakýkoliv zákonný vlastně důvod nebo právo na to zažádat si o izraelské občanství. Ne, ale mluvím o těch situacích, kdy Rus židovského původu má sebou partnerku nežidovského původu, tak jestli mají spolu šanci v Izraeli? Teď už ano, ale prostě ještě před pár dny by to bylo velmi, velmi složité. Dokonce i jejich děti to měly velmi složité. Když jsem se ptala na to, jak jsou ruští Židé v Izraeli přijímáni, tak ani tak jsem neměla na mysli ty papíry kolem toho, ale spíš jak izraelská společnost je přijímá. Protože přece jenom kulturní rozdíly nějaké mezi nimi jsou. To určitě, ale je potřeba vlastně jako chápat to, že v Izraeli ta ruská emigrace má obrovskou tradici, že první ruští Židé v těch velkých číslech začali přicházet do Izraele v 70. letech. Nemluvím o době před založením státu Izrael. Takže vlastně to byly ty refuzníci, ty vlastně přichází v 70. letech, pak přichází ta obrovská vlna zhruba milionu rusky mluvících Židů. To nebyly jenom Rusové, samozřejmě mnoho Ukrajinců a dalších přichází do Izraele. Takže ta ruskojazyčná komunita je obrovská, takže ti lidé jaksi mají, najdou prostě média, najdou obchody, najdou prostě kulturní scénu, která je ruská. Takže já si nemyslím, že přichází do zcela cizí země. Posloucháte Osobnost Plus Barbory Tachecí. Rozhovory s významnými lidmi české společnosti. Premiéra od pondělí do pátku po 10:30 na Plusu.
Irena Kalhousová, šéfka Herzlova centra izraelských studií na Univerzitě Karlově, je stále mým hostem. Řekněte mi, jaký je vlastně ten úplně primární, ten základní strach ruských Židů ze života v Rusku právě teď. Bojí se nejvíc čeho? Že co jim hrozí reálně, kromě samozřejmě nebudeme mluvit o takovém tom obecném antisemitismu, ale o tom, že by se jim vážně mohlo něco stát fyzicky? Já si myslím, že to má dvě roviny, že se bojí stejně, jako se zřejmě bojí rozumně uvažující Rusové. Prostě, když tu situaci analyzují, tak ví, že prostě nejde dobrým směrem a ta mobilizace je něco, co prostě samozřejmě ohrožuje každého, každou rodinu. Takže to je ta jedna rovina. A pak je tam ta druhá rovina, to, že jsou to Židé a že prostě ta ruská tradice toho antisemitismu tam je a to, že těch posledních 20 let bylo relativně klidných, neznamená, že se to zapomnělo. Já už jsem řekla v tom úvodu, že Rusové dali světu slovo pogrom, ale možná bychom měli vysvětlit, jak se třeba Rusové v posledních několika stačích dekádách prostě k těm svým vlastním Židům chovali. Ono taky je potřeba vlastně možná trošku říct něco o té židovské komunitě samotné, protože těch ortodoxních Židů, těch lidí, kteří na první pohled vypadají jako Židé, je málo. A ti jsou samozřejmě snadným terčem, protože prostě tam je to nebezpečí, že někdo čistě fyzicky napadne na ulici. Pak je obrovské množství Židů, které ani nepoznáte, že jsou to Židé, protože jsou zcela asimilovaní, velmi často prostě mají nežidovské partnery, fyzicky na nich prostě už nepoznáte nějak jasně, že jsou to Židé. Ale ani tam si myslím, že nemohou být úplně klidní, protože Rusko má tu tradici, že prostě najednou Židé jsou označení jako skupina v rámci toho státního systému a mají problém v zaměstnání, mají problém dostat se do školy a tak dále a tak dále. Já si nemyslím, že tam jsme, my nevíme, jestli tam někdy Rusko v dohledné době bude, ale je to možné, že prostě budou označeni za problematickou skupinu, na kterou je potřeba dávat pozor. Mimochodem, ruská administrativa vede nějaký šílený seznam Židů ruských? To já nevím a doufám, že ne. Ale samozřejmě opět je to prostě ta komunistická tradice tohle v sobě měla. Ty seznamy se vedly, vedly se i u nás konec konců, že ta slavná akce Pavouk. Takže je ty režimy, ty autoritářské režimy, ty diktátorské režimy prostě toto umí a uvidíme, kam až Rusko půjde. Já se ptám kvůli tomu strachu ruských Židů, totiž v momentu, kdybych věděla, že patřím do nějakého seznamu, který leží kdesi pod Putinem, tak to by byl důvod ke strachu. Ale nevíme, jestli ho nevím. Má nebo nemá. Já opravdu nevím. To je informace, která veřejná není a nejsem si jistá, jestli Putin něco takového měl, jestli spíš se prostě ruské tajné služby neorientují na nepřátele jako takové. To znamená, že prostě si vybírají lidi, kteří ideologicky stojí proti tomu režimu a že tam je velké množství Židů, o tom není pochyb. Totiž v té souvislosti, Ireno, jak jste řekla, že mohou být problémy třeba s přijetím na vysoké školy a tak dále, tak ale aby tyhle problémy byly, tak musí někde být, kdo je a kdo není Žid, protože jak to poznají? Ale prostě, teď jsme to prožili jsme sami v rámci komunismu, prostě u nás to bylo také a samozřejmě bylo to po vzoru Ruska, takže já se obávám, že bude-li ruský režim chtít tuto tradici obnovit, tak bude schopen ji obnovit. Ale jak říkám, já si myslím, že prostě tam ještě nejsme a spíš jde o tu celkově zhoršující se situaci v Rusku, kdy prostě se z Ruska stává opravdu diktátorský režim a každý, kdo se tomu režimu bude chtít postavit, i třeba minimálně, tak bude samozřejmě čelit obrovskému tlaku. Jasně, ale jak jsem pochopila ze všech možných pramenů, tak jde o to, že ti Židé jsou v rámci tohoto režimu, kde jsou všichni s výjimkou elit takzvaných ohroženi, tak ti Židé jsou ohroženi ještě víc.
Uvidíme. Třeba víme, že prostě mnozí oligarchové jsou židovského původu a samozřejmě je otázka, jaký bude do budoucna ten vztah mezi ruským nebo mezi Putinem, ruským režimem a těmi oligarchy, do jaké míry třeba se vytáhne tato karta, že jsou to ti oligarchové, kteří mohou za ten neúspěch Ruska, že oni oslabili. A zase to je něco, co známe z historie, že obviníme Židy za to, že jsme prohráli první světovou válku. Oni byli ti, kteří prostě nepodpořili dostatečně průmysl a tak dále, což je něco, co může ten ruský režim vytáhnout. A já bych se nedivila, kdyby vytáhl, protože samozřejmě víme, že Rusko nevyhrává. Mimochodem, když jste nakousla ty ruské oligarchy, tak Izraeli bylo vyčítáno, že je příliš vstřícný právě k těm ruským oligarchům židovského původu, majetky a tak dále. Ujasnil si už Izrael, jak vlastně se k těmhle lidem, kteří chtějí převést své majetky právě do Izraele, chovat? Přesně tak. Izrael měl vlastně, byl zaskočen, dalo by se říct, protože opět, prostě kdo má izraelské občanství, tak má právo si otevřít v Izraeli účet a převádět peníze a tak dále, a tak dále. Ale do toho samozřejmě jsou sankce. A do toho jsou sankce, které velmi tlačí Spojené státy americké, což je něco, co musí Izrael zajímat, protože prostě si nemohou dovolit, jak si podrývat americké zahraniční zájmy. Co se týče té situace dneska, vlastně Oni to nakonec nejlépe dokázali řešit ty banky samotné, protože ty banky se prostě nechtí ocitnout na sankčním seznamu Spojených států, takže se začalo strašně pečlivě kontrolovat, odkud ty peníze jdou a tak dále. Do jaké míry je to efektivní? Já na to bohužel úplně nejsem odbornice, ale myslím si, že do značné míry se prostě podařilo zabránit tomu, aby se z Izraela stal nějaký převodník. To, co vlastně, že nakonec tu roli sehrály různé arabské země v Perském zálivu, tak to se prostě s Izraelem nestalo, aby vlastně přes Izrael si Rusové, ruští Židé vyváděli majetky. To prostě není. To znamená, že když si příklad, ani já, ani vy nevíme, jak to přesně tenhle mechanismus vypadá, ale když sebou přiveze ruský oligarcha majetek do Izraele nebo si tam převede obří peníze do bank, tak to v tuto chvíli jde nebo nejde? Tak se rozsvítí červené světlo. Prostě ty zdroje těch peněz jsou kontrolovány. Není to, že prostě, jo, když ta částka překročí nějakou částku, to je, o čem se bavíme, tak to prostě začne ten systém řešit. Vím, že si chtěli koupit, například to chtěli převést do nemovitostí, byli tam najednou odborníci na nákup prostě těch nejdražších vil. Takže určitě tam ta snaha byla, ale prostě nevidíme to, že by v izraelských přístavech prostě parkovali ruské jachty. Víme, že například na izraelských letištích se snažili zaparkovat své soukromé tryskáče a také se jim to nepodařilo. Takže opravdu ten stát se snaží a ty banky se snaží. Ale to, že prostě když máte izraelské občanství, tak určitě věřím, že některé věci prošly. To nepochybuju. Není žádným tajemstvím, naopak je to velmi zřetelné, že Izrael od začátku invaze se ruské se ocitl v takových obřích kleštích, že na jedné straně samozřejmě chce chránit nejen své Židy, ale i ruské Židy a vůbec všechny Židy na světě a na druhé straně chce patřit k vyspělému západu, který sankcionuje Rusko tvrdě. Zdá se ale, že v praxi není dlouhodobě udržitelné, aby šel Izrael proti Rusku a zároveň vyžadoval po Rusku seriózní chování směrem k vlastním Židům. Takže jak to vypadá, že se to bude vyvíjet? Tam je ještě ten druhý faktor, který možná je v něčem ještě důležitější, a to je prostě Sýrie. To, že přesně tak, víceméně Izrael má Rusko za souseda. Prostě ta vojenská přítomnost, ruská vojenská přítomnost v Sýrii je viditelná a Izrael musí prostě s Ruskem nějakým způsobem spolupracovat ohledně Sýrie, protože zase
jak si Izrael má své bezpečnostní zájmy v Sýrii a jak si Izrael nechtěl, aby například při útočení na dodávky zbraní z Iránu, Hizbaláhu, aby prostě při tom došlo ke střetu mezi ruskými silami a izraelskými silami. Takže tam byla tato motivace, ale je pravda, že vlastně ta pozice Izraele byla dvojí. No, že na jednu stranu jsme slyšeli například od tehdejšího premiéra Beneta velmi opatrná vyjádření, od tehdejšího ministra zahraničních věcí mnohem kritičtější vyjádření a mezi tím se minister zahraničí Lapid stal premiérem a vidíme, že prostě Izrael je mnohem, mnohem blíže, řekněme, té západní protiruské koalici. No ale s tvrdými dopady očekávatelnými, ne? To je otázka. Já si myslím, že tím, jak slábne ta pozice Ruska, uvidíme, jak vůbec bude Rusko schopno například si udržet ty své pozice v Sýrii. Takže to je jeden faktor a myslím si, že prostě Izrael asi úplně nevěřím to, že by v nejbližší době Izrael třeba začal mohutně dodávat zbraně Ukrajincům. To asi v tom bude Izrael opatrný, ale co se týče diplomatických pozic ve Spojených národech, co se týče právě prostě pomoci různý, jako tou měkkou pomocí, tak si myslím, že tam je Izrael hodně vidět. Zajímalo by mě, a bohužel samozřejmě to jsou neveřejné informace, zajímalo by mě, jak moc Izrael pomáhá, co se týče rozvědky, co se týče tajných informací. To se nikdy nedovíme. Tak. Jednou se to dozvíme, ale myslím si, že například to, že vlastně Rusko nyní používá iránské drony, to je něco, co si myslím, že tam může Izrael hodně pomoct, protože to je samozřejmě jako to know-how, které Izrael má, jakým způsobem prostě proti tomu bojovat. No, na jaké straně ale může pomoct? Jestliže Rusko používá iránské drony, tak Izrael může dělat to, že bude dodávat drony Ukrajině. To je ten ideální scénář, který se zatím neděje, ale spíš jde prostě opět o informace, že jakým způsobem, prostě co to je za technologii, jakým způsobem prostě proti té technologii bojovat. A v okamžiku, kdyby Putin prohlásil, tak dobře, zavíráme židovskou agenturu a nedovolíme vám už operovat v syrském vzdušném prostoru, žádné iránské cíle, zapomeňte na to, tak Izrael by udělal co? Tak Izrael bude nadále operovat v syrském vzdušném prostoru a dožijeme se toho, čeho jsme se za studené války dožili mnohokrát, že se prostě spolu střetne izraelská armáda s ruskou. A možná se dožijeme toho, čeho jsme se dožili za studené války, že ta ruská technologie a to ruské know-how prostě zcela selže. Já si myslím, že Izraelci mají na to prostě překonat, řekněme, ruskou protivzdušnou obranu, ale je to s mnohem větším rizikem a je možné, že prostě tam budou ztráty na životech na té izraelské straně, ale není to něco, co by prostě pro Izrael bylo zcela nepřekonatelné. Když přišel nový premiér v Izraeli, Lapid, tak se o něm hodně psalo, že je jakoby odvážnější ve svém projevu protiruském, než byli jeho předchůdci. Používá třeba pan premiér Lapid sociální sítě, aby v tomto duchu promlouval k samotným Izraelcům, nebo to není jejich styl? Ale určitě, samozřejmě, že sociální sítě v Izraeli jsou velmi využívané a řekla bych, že tam to byl jeden z důležitých nástrojů politického marketingu ještě dříve než kdekoliv jinde. A na těch sociálních sítích je tedy pan premiér Lapid odvážný? Pan premiér Lapid je odvážný v tom smyslu, že prostě mnohokrát se vyjádřil jako na podporu Ukrajiny a odsoudil určité kroky. On byl ten, který prostě Buču označil za masakr a tak dále. Tam jde spíše o to, do jaké míry prostě ten konflikt vlastně zasahuje do té předvolební kampaně, která teď probíhá. A já bych řekla, že příliš nezasahuje, že to není jako jedno z těch hlavních témat, ale samozřejmě spíše panuje obava, co se stane, když by se vrátil k moci Benjamin Netanyahu, jaká bude jeho pozice, protože samozřejmě on měl s Putinem poměrně solidní vztahy, oni se lidsky zřejmě jaksi
si docela sedli a bude to zajímavé, protože myslím si, že Netanyahu může být v některých věcech zase spíše opatrnější, ale jak říkám, vždycky ten rozhodující faktor v tom uvažování izraelských premiérů je pozice Spojených států amerických a myslím si, že ani Benjamin Netanyahu se nestane nějakým velkým přítelem Ruska, protože prostě... Na tomhle místě bych se chtěla omluvit posluchačům a taky Andreji Babišovi, protože včera a jeden posluchač mě na to upozornil, jsem mylně uvedla, že šéf opozice nereagoval na zatím poslední útok ruských sil na civilní cíle na Ukrajině. Není to pravda, cituji z Babišova Twitteru, odsuzuji naprosto barbarské raketové útoky Putinova režimu namířené na civilní obyvatelstvo ukrajinských měst. Toto je prach obyčejná msta na bezbraných, takovou agresi nemůže omluvit nic. Ještě jednou se omlouvám, to byla samozřejmě moje nepozornost, kvůli které to vzniklo. Ale Jireně Kalhousové v každém případě děkuji za dnešní účast v Osobnosti Plus. Připomínám, že Irena je ředitelkou Herzlova centra izraelských studií na Univerzitě Karlově a jistě se nevidíme naposledy. Děkuji moc. Já moc děkuji za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.